dele. Pardon? Pohodě, pohodě. Občas musíme upustit i emoce na to, aby jsme chytli ten správný rytmus. Dělala v call centru. No jasně, celých 7 dní jsem dělala v call centru. Určitě někdy volala, ty, jestli chci ten lepší tarif. No. To jsou starý zvyky. Ne. Michale, ne. Děláš, Šimone? Já slyším novou melodii. Teda někde jsem to viděl a teďka... Ale že by ti to šlo, to se říct nedá. Nějak tak to bylo, já si to můžu vzpomenout. A tak naštěstí naším dnešním hostem bude Johana Valášková a ta ti to může trošku pocvičit. No právě proto já tady jako trénuju, abych trošku zamachroval, že taky jako na něco umím hrát, ale... Jestli tím nechceš frajeřit, tak se moc daleko nedostaneme. Já bych to radši nechala na našem hostovi asi. Ona nám ukáže, jak se hraje. Tak jo, jdem na to. Naším dnešním hostem je Johana Valášková, která se věnuje hře na kastaněty a tvorbě na sociální sítě. Ahoj Johanko, vítáme tě tady mezi náma. Děkujem, Ahoj. Že jsi dorazila. Ahoj. Děkuji za pozvání moc. A já se obávám, že spoustu diváků nebude vědět, co jsou vlastně kastaněty. Byla bys nám to schopná nějak jako přiblížit? No, ukaž nám určitě. Je. Ukaž nám, co to je. Ukážu. Jsou. Že on je to atypický nástroj dost, není je. Tak známý. Jo, já jsem právě byla až překvapená vlastně, kolik lidí to nezná. Mm-hmm. Tohle jsou teda jako naše kastaněty, které my vyrábíme. Normálně jsou dřevěný, ty klasický jsou dřevěný, ale vypadají takhle. Je to původně... Tak úplně jinak, než si pamatuju ty, co jsme měli doma, no. Jo, právě. Ano. My jsme to tak jako postupem času... upravovali. Abych měla tendence už to zkoušet. No jasně. Ale teď, já svobodně nevím, jako co dělám, jo. Ono to nějak samo dělá. Jo. No, je to původně španělský hudební nástroj a jsou to vlastně takový dvě původně dřívka, které jsou spojený provázkem. Ty dvě dřívka o sebe tak jako klepou a vytváří to vlastně zvuk. No, to je celý, no. My jsme na to začali hrát takovým vlastním, naším vlastním způsobem, který prostě vymyslel můj tatínek, který je normálně kytarista, hraje na elektrickou kytaru, ale když mu bylo 12, tak našel doma jednu kastanětu a nevěděl, jak na to hrát, takže si to tak jako začal zkoušet prostě po svým a během těch nějakých jako 40 let vynaleznu tuhle tu metodu. A ty jsi začala hrát kdy? Kdy jsi začala učit? No, já jsem začala, když začal covid. Když začala karanténa, tak mě zavřeli školu a já jsem byla taková jako ještě super aktivní, tak jsem si říkala a začnu prostě cvičit a začnu na něco hrát a vím, že jsem měla ukulele a měla jsem takhle ty kastaněty, nebo věděla jsem, že táta hraje. No a tak jsem si říkala, jo, tak tohle se taky jako originálnější, tak to zkusím. Hrála jsem prostě 10 minut denně, jako maximálně. Já vlastně přemýšlím, jestli znám vůbec nějakého hráče nebo hráčku na kastaněty, který by tvořil na sociální sítě, asi jsi jediná. Já neznám vůbec jako nikoho ani ty na těch sockách, jako já jsem poznal ten nástroj v podstatě jako dneska, ale já to chci hrozně slyšet už. Jenom, já taky se na to těším. Jenom ještě jsme nevyřešili vůbec žádný hry. Jo, no, je takže jde. Ty, jelikož hraješ na hudební nástroj, tak asi nemáš moc času na videohry. No, je, fakt to je tak, jo. No. Já jsem to zkusil tak lehce nadhodit. Hele, já jsem si vždycky říkala, nebo takhle, já jsem hrála, když jsem byla mladší, tak jsem hrála 3 hry. Prince Persie. Dobře. GTA Vice City.
to ještě dobře. Nebyl ani San Andreas, ale bylo to co byl ten třetí trout, který už nevyšel a rozhodla se nehrát hry. Ne. To bylo super, to byl ten Morrowind, že jo? A to je jako předchůdce Skyrimu ještě. A ten byl úžasný. Ten jako mě tam jako strašně... Ale víš co, já jsem vlastně ani moc neplnila ty mise. Já jsem tam tak jako... Přesně byla jsem ten typ, který tam jako chodí a kouká, co tam je prostě za ty... A tak klasický GTAčko hráč, že jo? Ale na to jsou ty open world RPGčka skvělý. Jo, přesně, no. Přesně. Ty GTAčka, tam ano, tam jsem se všechno taky, tam můžu provést. Já jsem nedohral žádný GTAčko. Mně to přijde, že se to nedohrál. Já jsem vždycky hrál prostě ten open world, hrál jsem se s tím, co tam jako můžu, ale žádnou misi jsem jako... Ano. Já jsem ignorovala vždycky vytrvale ten příběh. No, jako, jsem nedohrál, no. No takže já jsem měla takhle tyhle ty tři a pak... To tě tak odradilo, že se to rozhodla, že už ne, právě mě to vůbec neodradilo, ale pak jsem začala právě různě dělat různý jiný věci a říkala jsem si, já až budu mít jako čas, tak se prostě zavřu a budu hrát. Jo, ale když právě přišel ten covid, což bylo ideální, tak přišly kastaněty. Přišly kastaněty, no. Tak třeba někdy se pro ty hry udělá prostor. Jo. Johanko, my tady máme takovou speciální rubriku. Ano. Jo, a je to Bizar týdne. A ukazujeme tady našim hostům vždycky nějaký jako předmět, nějaký vynález, nějaký výmysl. A musí hádat, co to je. Takže můžeš koukat tady na obrazovku. Schválně, oni ti to brzo řeknou, ale jako odhadneš, o co je to se jedná. Taková konkurence kastanětů. Ano, koukám. Je to taky malý, je to přenosný. Ty si na mobilu navolíš nějaký beat a na tom tady na tom, co máš naprosto, máš dvě tlačítka. A když to zmášneš takhle, tak to zmášneš jedno, když to zmášneš takhle, tak druhý. A takhle si vlastně jedeš jako ty beaty na tom jednom trstu. A můžeš si skládat celý melodie potom, že? Ty kráso, ale to je super. Ale s kamarádama si můžete prostě kdekoliv zapnout. Cože? To jsou takový kastaněty. Kastanětečky. No vlastně moderní kastaněty. Moderní kastanětečky. Ale to je jako o tom klepání, než... To jsem třeba vůbec nevěděla, že existuje takováhle taky ne. Věc. Neboj se. Já bych si to nevěděl vůbec nikdo. My si tady pokaždý dozvíme něco novýho. Johanko. Chceme vidět, jak na tom umíš hrát, takže ti pustíme nějaký song. Dobře. A ty se nám zkusíš chytnout do toho rytmu, co uslyšíš. Okay. Nemusí to být přesně ten jasný beat, prostě co v tom uslyšíš, tak si do toho prostě nahod něco svýho, uvidíme, jak to bude znít, dobře. Jo. Dobře. Tak schválně. Tak jo. To tam. Kukos. A teď celý improvizace tohle. To je super. Jo, super. Skvělý, no. Tak zkusíme jenom něco rychlejšího, jo, jenom jestli to je jako... Na myslím, že stejně to asi nepoužijem. Dobrá, hele. Uvidíme, okay. No. Sválně, jo. Starý vypalovačky. Chceme vidět, jak to bude těm mladším dneska. Co jste starý, ale... Nice! Tohle bylo super!
Ježiš, skvělá práce. Mě nenapadlo i do tohohle prostě. Úplně něco jinýho. Stejně se to... To je prodigy. To jsou prodigy. Ježiš, to do tvoje klope. Je! To jsou, to je tohle. Johanko, vítej u hry Pata, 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 pon. Nedá se to říct jinak. Tahle ta hra je prostě o tom, že tam máš nějaký rytmus, který se snažíš dodržovat tím, že mačkáš tlačítka. Ono, v začátku to nezní moc intuitivně, ale za chvilku, co já ti ukážu, tak vlastně na to hrozně rychle spolu přijdeme. Okay. Budu mačkat jenom tohle a tohle. Jo. Tady to je pata a tohle to je pon. Aha. A ty, když chceš chodit, tak děláš pata, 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 pon. Mhm, takže třikrát zmačneš tohle a jdeš tohle a oni se pohnou. Jo, dobře. A teďka už tam měl být tady to kolečko, ale bylo to přesně. Tady to je přesně, co jsme chtěli. Zkus to ještě jednou. Takže jedu jako takhle. Teďka jedeš. To jsou nějaký mamuti. A ty potřebuješ pro svoji grupu přitáhnout právě nějaký jídlo. Aha. Takže na ně musíš zaútočit. A na to je zase jiný útok. A to je zase, na to je, to je... Pon, pon, pata, pon. Aha, No úplně přesně. A už holověj. Už holověj. A musíš zase pro něj dojít. Nebereme žádný zajatce. Hele, už jim umírají hlady. Pom, pom, pata, pom. Nice. Super, teďka musím zase přijít blíž, víš? Určitě. Ej, a jsme na konci levelu. Dobrá práce. Prdele. Pohodě, pohodě. Občas musíme upustit i emoce na to, aby jsme chytli ten správný rytmus. Ano. Tak, mám pocit, že jste došli ke zdi. Jo, oh shit. Vidíš, já se úplně soustředím na ten rytmus a vůbec nevím, co se tam děje. Úplně v pohodě. A, ulov tu zeď. Ulovím zeď. A to je pom, pom, pata, pom. Pata, pom. Jo, přesně. Dobrý. Lov začal, ale ještě to není všechno. Ta zeď toho hodně snese. Útočej nebo ne? No oni řekli... Oni tvrdí, že útočej, ale nějak se jim do toho nechce. Nějak se jim do toho nechce, co? Ty tě sejmu! Jo, no. To jsou taky... Ty umřeš! Zaplotem. To je, no, počkej. Přesně, to jsou ty psi zaplotem. Nice! Ej! Dobře! A zase! Pata, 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 pon! Hele, prošla jsi to, jako dobře ty, udělala jsi rytmus v hlavě a potom se z toho chytla, takže good job. Ale asi takhle o hrách nepřesvědčíme, co? Náhodou mě to bavilo, mě to bavilo. Tak tě zabavíme možná ještě něčím lepším. OK, OK. Johanko, jakožto nehráče tě korunuju na hráče virtuálních her. Tram-tada. Na virtuální realitě na PlayStationu. No ty vole. Vidíš něco? Já jako vidím, no. Jo? Klidně si to trošku srovnej, aby ti to potom jako, abys viděla. Abys to měla dovostřený hlavně ten obraz, jo. No. Tady máš ještě zvuk, aby ti to nechybělo. Jasně. Mm-hmm. Když už teda projíždíš tím hororovým domem, tak dámy. Tak. Užijte si to. Děkujeme, děkujeme, Šimona. Hello. Děkujeme, děkujeme. Tenhle ten milý pán tě tady teďka jako hezky uvede do toho. Aha. A určitě tě čeká cesta plná krásných zážitků a nebudou tam žádný útrapy a určitě se nebudeš bát a bude to celý takový milý a hezký. Když tak křič o pomoc, když tak tě vyslobodíme. A můžu jako klít třeba? Jo, můžeš. My tě když tak vypípáme. Ulev si, jak budeš potřebovat. To je naprosto v pořádku. A musíš se rozhlížet vlastně. Musíš se na ně vždycky jako podívat. Hej, ale to bych asi... To zvířátko nebylo nutné zabíjet, ale tady nebylo. Ta paní, Prdele. Já se oblouvám, ty vole, za to zvíře, to mě fakt mrzí. Pořádku, snad ti nebude to dlouho. Jak se krčíš, to je nejlepší. Prdele. Tak, všechno to projedeš, to prorazíš, to je dobrý. Je to hrozně krásně akční. Tak, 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 ty tady projedem. OK, to jsem měla asi střílet, že? To nevadí, ono ti projde lecos na to easy, je to dobrý. Ty kurva! Hej, hej,
Wow. OK, jeez. Už chápu Šimona, který se leká toho, jak se leká. A to je ta ženská. Okay, ty možná budeš muset sundat, aby ti to netrefilo. Ty vole, prase. OK. Můžeš se střelit, oni se volí cestu. A teď jsem na tebe zvědavá. OK. A už to rovnou můžu začít rovnou do toho střílej. Nevypadá to jako něco, co by se s tebou chtělo kamarádit. Ne, věru můžeš ne. To směle ustřílet. Berto, tady tohleto? To je nějaká ta hlavní stvůra. Vypadá to jako mix pavouka a něčeho hodně divného. Mix pavouka, že? A srdce nějakého vytrženého. Au, oh, shit. Okay. Běž. Teď tě sundala. Ono to je těžký tady v závěru. Pane bože. Jestli chceš, tak si to můžeš ještě zkusit, ono se spawneš rovnou tady. Au, shit, jasně, ty ptáci taky. Ono je toho tady strašně moc, ptáci a divná paní a do toho. Jo, to jo, figuríny to jo, a do toho pavouk. Dostat, jo, aha. Tak, pavo. Tak pojď. Aha. Tráš. Škoda. To nevadí. Ale byla zblízko. Michale, tě vítám v Boomer Gamingu. Dneska si zahrajeme cákačku. Máš. Jsem rád za tvoje nadšení, že na sebe rád necháváš cákat. Ne. Tahle hra se jmenuje Pavlivoš. Ne, simulátor. Stačí dát continue a můžeš se vrhnout na cákání. Dobytek, tyvo. Tak si vlítal prostě do nějaký louže, no. Odcáklo ti to úplně celý auto. Počkejte. No. To je všechno? Jo, a ty tam můžeš ještě chodit. Možná i natáčet ten. Jo, hele, koukej, takhle můžeš otočit tohle a teďka to můžeš jako brát. Co, jsem se dělal. Erkem, ale jsem to otočil, víš? Tohle, to se otáčí tady ten nozzle, víš? Že už to nemáš jako takovou lineu, ale tohle. Tohle jo. No, vidíš to, že to můžeš čistit jako jo, takhle. Jasně, že můžu do těch štěrbin jako třeba zajet. No, můžeš zajet do těch štěrbin a pořádně vystříkat. No, pěkně ze strany. Ne. A to celý, až to umyju, tak přijde další. Já nevím, co se stane potom, až to umyješ. Já ti něco řeknu. Zatím to je nejzábavnější, co jsem tady věděl to celý roky. Fakt? Že nemusíš vůbec nic, jenom takhle. Nemusíš hlídat tlak vody, jestli někdo k tebe přijde, vyhodí pojistky, kde se názvou, kde se přidělává hadice, jak se jmenuje ten řidič, ty vole, kolik to stojí, kde mu to naúčtuješ. Tady jenom kropí hadice. Ani mu nemusím vysvětlovat, jak se to hraje, prostě on instantně ví. To je ten Boomer Gaming, tyjo, to je pík našeho Boomer Gamingu. Michala to baví a víc má dělat. Neuvěřitelný kombo. Ne, to mě bolí to strašně ruce z toho, ale... A já myslím, že nemusíš držet tu myš. ty držel celou dobu. Celou dobu. Já myslím, že přestane kropit, když to pustí. Já umím jenom kropit ve skoku, ale... Ne, tak vyskoč přece na tu štafli. No! Ty vole, jasný. Jak teďka to upřímně to? Já mám za tebe úplnou radost. No, co děláš? Ty můžeš si zvětšovat ty... Ty vole! Úplný laser. Na začátku tě to bavilo teda víc. Nadšení jsem tam viděl mnohem větší. Že už se mi to začíná komplikovat tady na střeše. Skakej, nebo se propadne ta střecha. Proč mi běžíš? Nic, nech to mě nezaštou. To se občas stane, že prostě zapomeneš vypnout vodu. No. Ten rám toho světla taky trošku očistí, tohle... Je to zasviněný. No, krása. Jsi puntičkář, ty vole. Tak když meju auta, tak to dělám pořádně, ne? Ano. Kdo tě má platit? Ještě to v okno. To je buzerant, ty vole, prostě. Já si všímám. Nechceš si umýt chvilku? Když bych si zamil ty gumy? Jestli chceš? No nemusíš. Vystříkám gumy? Nemusíš. No, tak jo. No. Good job. Tak počkej, co teď bude? Teď nevím, ale já jsem to umyl. To mě zajímá. Ty jsi užil tu srandu, já jsem tady musel doprcat ten zbyt, teda dodělat. Počkej, mě zajímá, co bude dál. Takhle jsme to měli. Normálně máme timelapse toho, jak jsme měli to auto. To je blbost. To je teda velká radost. A dej pokračovat. A máme tady nový job. Zahradu. Jo? No, tak to neděláme. To je přesně jak doma. Tohle mi hojí.
Ale podívej, jak to krásně můžeš vyčistit. Ty si neužíváš to čištění kamenů? Ne. Podívej, jak to krásně jde dolů. Ale to auto aspoň bylo takový jako pěkný, to jakože něco, a tohle už je jenom voser. Hroznej. Tady to odsákám, tohle to možná bude ještě, a to je strašně velký. Dobře, že? Smrtě, bude. Kukni na to, co je tady někdo, kdo by to umyl, taky líčko. Se někomu najdeme, to dohraje. To jsou starý zvyky. Ne! Michale, ne! Ach jo, já už nic z něho neumím. A umej ho pořádně, podívej, jak je pořád plesnivá, musíš na to dát... Ty umej si to sám? Ne, ty seš tady v práci, tebe platíme za to, že hraješ, takže kouk i hrát. Dobře, ale něco si nakreslím. Ne! My to musíme potom odvysílat. Ale je tam ten větší proud, proboha. Když jsem tě nekopal zpátky, tak ať to má aspoň nějaký výsledky. Ještě, moc málo. Já to umím, tyhle. No, super. Já tu taktiku tvojí chápu, ale co s tím mám dělat? Prostě to se nedá. To se nedá, to prostě musím umýt sám. Prostě tyhle, ten chlap, tyhle, normálně... Ho tady platíme za to, aby umyl tyhle sekačku, ani to nezvládne. To je sekačka. Sekačka, tyjo. Je to tak těžký, vidíš to? To je. Já podívej, dětský autíčko tady. Tady máš to svoje auto. Tady máš to svoje auto. Umej aspoň jednu věc tady. Já jsem umyl to auto tamto. No tak umejš druhý, ale tady to je dětský, to bude trvat mnohem kratší dobu. Normálně umejš jednu věc. Jednu věc. Mně přijede do myčky další auto, já tady budu umýt nebo nějakému fakanovi. Čí to je vůbec ne tohle? Já nevím, kolik máš dětí. To ne. Ty kreténe, tyjo, já nemám takovýhle děti, který jezdí v tomhle. No není to super? Michale, kolik bys tady té hře dal? Bodů z 10. Nezávisle na tom, že se mi nechce, tak fakt třeba 9. Co? Tebe ta hra nebaví a dáš tomu 9? Mně přijde dobrá, akorát mi to nebaví. Každopádně děkuji, že jsi umyl autíčko, a my se můžeme posunout zase. Nerušte mě, jsem na zahradě, mám umytou židli. My se můžeme posunout zase dál. Vítej ve hře na pravdu, Johanko. To je naše hra, kde si hrajeme na to, že říkáme pravdu, ale ty si můžeš říkat, co chceš, protože my to stejně nepoznáme. Máme tady pro tebe pár otázek, ty nám na ně zodpovíš a uvidíme, jak si povedeš. Můžeme začít, jsi ready? Asi ano. Asi ano. Jakou rebelskou blbost si udělala jako teenager? Jo, už vím. Jednou jsem usnula na dětském hřišti po párty ráno a dostala jsem pokutu od policie. Vždyť jsi spala, jak tě mohli... Oni mě vzbudili, jako co si to dovoluje, že nespát. Tak to a mám jí doteďka schovanou tu pokutu, protože je to krásný. To je krásný, zase na druhou stranu. Jo. Já si myslím, že právě ty ostatní účastníci toho hřiště nebyli moc nadšení, tak možná... Tam byly děti? A já. Co bys poradila svému já ve 12 letech? Neboj se. Kvůli čemu? Všeho, víš, jako tak, že většinou já mám nervy ze všeho možného a pak zjistím, že jsem je vůbec nemusela mít, ale zjistím to většinou až pozdě. Co bys chtěla umět, ale neumíš? Tancovat. To je ale hrozně hezky, by se to propojilo s tím, co děláš už teď. Tak, tak. Takže ten street dance já jako se bude jako tvůj učím, future. Ale jsem si naprosto vědomá toho, že bych musela začít prostě fakt ve strašně mladým věku na to, abych to pak uměla natolik, jak bych si to jako představovala. Ale jako jasně, že se učíš pomalejš, čím seš starší, ale zase na druhou stranu jako k zahození to rozhodně není. Rozhodně ne. Jako já to rozhodně budu zkoušet, ale to bych fakt chtěla umět. Jo. Hele, a street dance, do toho bych šel klidně s tebou. Já znám kamaráda, tady dělá breakdance, to je hodně tomu blízko, oni to kombinují vlastně s tím street dancem. A právě říkal jsem mu, že bych někdy za ním zašel, že bych se to naučil taky. No, ježišmarja. A pak jsem nepřišel. Jaké tvoje oblíbené sprosté slovo? Existuje takový? Jsi takový andílek, jo. Ale jo, já mluvím sprostě. Já jsem občas tak docela, asi jako prdel je taková klasika. A tak víš co, to vychází z té skupiny vlastně. Dneska to bude prdel. A občas i piča občas řeknu. Ty jo, tak od tebe nečekal teda. Ne? Ne. A já si myslím, že tam to zaznělo na VR-ku určitě. A několikrát. Ty varo, tak no, to jsem se podobal, já jsem se nabil vedle. No, určitě. Víš, to viděla se na toho zamíkanou.
OK. Jakou nejšílenější věc si udělala pro peníze? Jako takový brigádky, že jo, pitomí, jako prostě sedět v koncentru 7 hodin denně. Ty jsi dělala v koncentru? No jasně, celých 7 dní jsem dělala v koncentru. Jsi určitě někdy volala, ty, jestli chci ten lepší tarif. No. Byla jsem tam a vyhodili mě potom teď to jako. Takže jsi nezapírala tolik? Jo, no tak někdo řekl, já to nechci a já to chápu. A. Samozřejmě jako. Ty to máš prodat. Já vím, no. Já to chápu. Vysvětli mi to. Wait, what? Oni to poslouchali pak a vždycky říkali, musíš být trošku víc na ně. A já, ale já jim rozumím, proč to nechtějí, že to pak k něčemu. Ty jsi tady skončila. A ven, no. A víš co, ty jsi tady taky skončila, to byla naše poslední otázka. Já ti děkuji, že jsi naštívala tady ten pořád, jak se ti to líbilo? Moc se mi to líbilo, byl tak? To zážitek. To je super, to jako nehráčka jsme očekávali, že to bude takový jako, jako hry, ale dobře no. Ne, mě to hrozně nadchlo. Nakonec vlastně jako. Jsme viděli tvoje reakce, že vlastně to bylo super, tak jsme strašně rádi, že jsi to užila. Tak doufáme, že příště si pořídíš nějaký vlastní PlayStation a uvidíme, hele, jak ti bude. Že odvedeme od toho tvýho skillu ke hrám. Tak jo, já ti moc děkuju a měj se hezky. Taky moc děkuju, taky se mějte hezky. Tak zatím ahoj. Ahoj. Já mám takovej tík, jako. Od té doby vlastně, co to jako tak jako jsme hráli, tak je to takové, chybí skoro. Ale šlo ti to, ten rytmus si pak hezky chytil, hezky se to poslouchalo. No, já jsem tam drtil vlastně to, co ona nadhodila a já jsem jenom tam jako zkoušel to nějak doprovázet. Ale bylo to dobrý, jenom bys měl ještě trošku zapracovat na té prezentaci kolem. Ty taneční pohyby byly takový. Jo, jakože nějaký freestyle do toho nahodit prostě. Jo? Jo. To je ono. Ty kokos, no ale jak to udělám teď, co? Co? No, o dost lepší. Jo, ale to nedokážu klapat, víš. To se poladí. To je pro dnešek všechno. Dámy a pánové, bonusový materiály najdete u nás na YouTube. A mějte se krásně. Ahoj. Dnešní slovíčko na závěr je port. Což je přesouvání hry z jedné konzole na jinou. Takže co byla dneska Patapon, ten byl přesun právě z PSPčko na PS4. Port hry. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!